Dobrý den, já vám ukážu, jak se vyrábí takovýhle hezký flakonek, respektive jednoduchá montáž, základ montáže na to. Takže ta montáž vypadá v surovém stavu takhle, po galvanizaci má nádhernou zlatou barvu. Na kovové formičce se vytvoří z kusu galerky montáž, která je spojena malým očkem. Flakonová galerie, jedná se o tombakovou galerii, je stočená takhle v kruhu a musí se nejprve nastřihat na potřebný počet článků. U tohoto flakonu je potřebný počet článků, na který se střihá 16. Je potřeba nastřihat pečlivě takovéto pásky, které mají 16 dílků, a poměrně přesně střihat tak, aby se z obou stran dalo naletovat v pohodě takovýhle očko, který v tomto případě je značeno vnitřním průměrem 13 mm. Jedná se taky o tombakový drát, který je 1,2 mm. To očko je rozevřený a důležitý je vlastně tuto flakonovou galerii nastříhat na tyto kousky. A pečlivě, protože to očko pak budeme následně přiletovávat tvrdým pájením k té galerii. Takže kdyby se ustřihlo větší množství, než je potřebný, by se velmi obtížně, skoro nemožně bylo schopno to očko přiletovat. Takže tady na stůl jsem si vytvořil ten jeden kousek, kterým jsem si označil. Označil jsem si díle, který mi tady končí, aby se mi dobře stříhalo. Je potřeba mít kvalitní nůžky, které velice pohodlně stříhají. A snažit se opravdu o maximální vlastně rozpůlení té galerie, tak, aby zůstalo na obou stranách maso pro přeletování toho kolečka. Tak, takhle. Jeden dílek. Galerii a tady podle té zarážky, která mi pomůže, tak dělám další. Ta flakonová galerie je vyžíhaná, je měkká. Tady ta zrovna není černá, takže vlastně letování by mohlo proběhnout toho kroužku. Ty kroužky jsou mořený rovnou přímo. Nesmí být mastná, neměla by se v žádném případě umastit, což by znemožnilo letování. V případě, že byla velmi černá, tak je důležitý si ji pak předmořit. Nyní, když máme nastříhané kousky, tak si všechny kousky galerky dáme na sebe a zmáčkneme je, aby se nám hezky vyrovnaly. Tak a teďka tohle je pasířská podložka, na kterou si ty kousky dáme. A případně si jemně přihnu ten konec, aby konec byl hezky na podložce, a přistrčím k tomu konci kroužek. Ten kroužek má rozevření a to rozevření bude se pájet na dva body, by mělo být mezi těma dvěma bodama, takže je dobrý, když je přesně uprostřed vlastně té flakonové galerie. Nyní, když máme na talíři hezky srovnaný kousky galerky a přistrčení dobře očka,
Tak můžeme začít s nanášením pájecí hmoty. Pájecí hmota je vyrobená z mosazných pilin nebo mosazného prášku. Je mírně zásaditá, protože je v ní borax, aby se nám dobře tavilo a odstraňoval borax kysličníky, který zvyšují bod tání. Vždycky bývá zalita v přechovávací nádobě pájka, pájecí pasta vodou. Je to velice důležitý, protože pájecí pasta v momentě, kdy není zalita vodou, začne velmi rychle vysychat a stává se z ní úplně jiná hmota a stav je nevratný, nejde znovu namíchat vodou. Už vlastně se stane jiná látka a nemůžeme dál pájecí pastu používat. Je to proces, který se používá vlastně při vlastním pájení. Takže jestliže jsem vždycky bývá zaleto nějakou vrstvou vody, já mám opravdu velkou nádobu, většinou bývá menší, tak je velice důležitý, tu vodu jsem si odlil sem do nádoby znov a nabral jsem si potřebné množství do hrnku pájky, který vlastně si rozmíchám drobně s vodou a je důležitý znovu do té nádoby vodu vlejt, aby byla přikryta, vlastně tvoří takovou určitou izolační vrstvu a takhle ta pájka vydrží velmi dlouhou dobu, asi rok, pak by začala tuhnout a kvalita se zhoršuje. Takže do tohoto hrnku jsem si dal takovýhle množství pájky, pájecí pasty, které trošku v tuším stavu, než je zapotřebí. Ale jenom po trochu. Každá pájecí pasta může mít určitou konzistenci, jinou, může být některá tuší, některá může být vláčnější. A rozmícháme si to, nyní tuhle asi jenom troškou, takhle stačí jedna kávová žička na tři kávové žičky pájecí hmoty a tohle rozmícháme. Toto je kornoutek pro dávkování pájky a jehla, která umožňuje dávkovat jednotlivé kapky pájky velice efektivním způsobem. Do tohoto kornoutku, když dáme pájku, tak vlastně vystrčením směrem nahoru, tak nabereme určité množství pájky a když dám jehlu dolů a povystrčím ji, tak vlastně tím vystrkuju určité množství pájky přesně na bod, kam míří jehla. Je to velice přesný způsob, kterým jde takhle velmi efektivně nanášet mnoho kapek a když to člověk dostane do ruky, tak opravdu práce pak odsýpá. Takže nyní si naberu asi jednu žičku pájky, kterou jsem si rozmíchal s trochou vody. Nesmí být příliš řídká a nesmí být zas moc hustá, dobrá takový krémovitý. Krémovitá konzistence. Tak, nyní dám jehlu. Nad hrnečkem z pájky si otestuju, jestli vše funguje. Myslím, že jsem dělal teďka trošku řečí, ale tak by to mohlo fungovat. Je lepší dát větší kapky,
protože pájka se trošku zdrcne a vyschne a rozleje. Potřebujeme, aby tam zůstal větší část masa. Potom, co nám kapičky hezky uschly, v našem případě jsou to 4 hodiny, doporučuje se doba tak nejméně 3 hodiny nechat proschnout, ale lepší je klidně celý den. Maximální doba zase by neměla příliš překračovat 2 dny, protože pájka by potom přeschla. Nyní si zapneme za chvilku pistoli a budeme materiál pájet. Je důležitý, aby jsme prohřáli dokonale jak ten kroužek, tak i ten druhý materiál, aby povrch byl dostatečně rozžhavený a byl schopen přijmout pájku. A proto je důležitý ohněm mířit i trošku mimo vlastně mimo bod, kde je pájka, a tam pak zacílit až trošku později. Takže doufejme, že se to všechno povede.